Krásný víkend, vážení přátelé, a vítejte u vašeho oblíbeného pořadu Co týden dál a jak vtipně podotýkáte, co nám také vzal. Jsou samozřejmě týdny, které nám více dají a méně vezmou, nebo naopak týdny, které nám více vezmou a méně dají. Každopádně tento týden byl, nebo je pořád ve znamení protiofenzívy, takže potvrzená protiofenzíva. Jinak pokud z dálky slyšíte sekání trávy, tak to je Vojtíšek se činí, tak doufám, že už mu bude lépe taky. Každopádně ta protiofenzíva probíhá teda na zhruba 5 frontách, úsecích fronty, nebo abych byl přesný, 5 úsecích fronty. Jde samozřejmě o to dostat do kleští Rusy, to je pochopitelné, to se dělá takhle vždycky, to se za staletí nezměnila, ta ne technika, ale taktika, a tady to nebude jiné. Jo? To znamená samozřejmě, že nejdříve potřebují je odrazit, obklíčit a dostat do kleští a stáhnout tak, jak je to vždycky u protiútoku. No přátelé, řekněme si to otevřeně, já myslím, že se nemusíme lhát, po tom roce a něco, nedaří se to. Sice informační válka tvrdí, jak protiofenzíva je skvělá a úžasná a jak padá jeden Rus za druhým, ale realita je taková, že Abramsy zapadávají do bahna, takže jsou nepojízdné, nemohou přes mosty, takže ženisté mají obrovské potíže stavět pontonové mosty na tuhle váhu, protože samozřejmě Abramsy vůbec nejsou dělány na tu část východního světa, východní Evropy a tak dále. To znamená, ani Česká republika není stavěná na americkou techniku, i když teda teď se budeme velmi snažit, aby tomu tak bylo. Tak tomu tak není, ty mosty na to nejsou uspůsobené a mají určité váhové limity, které tyto tanky převyšují minimálně o 14-16 tun. Takže jsou to velmi drahá samohybná děla, to znamená, jsou velmi snadným cílem pro letectvo, pro dělostřelectvo a tak dále. To jako opravdu není v dnešní době žádný problém to prorazit, zvláště ve chvíli, kdy máte nábojnice, které jsou ochozené uranem a tak dále. Takže ta protiofenzíva se nedaří, došlo na slova jak teda našeho admirálního generála, který, je to jeho řemeslo, bylo by to blbý, kdyby se v tom nevyznal, a na druhou stranu v sobě asi našel nějaký poslední zbytek cti vojenské a přiznal, že ta protiofenzíva nebude taková, jakou si představují někteří neumětelé a představitelé Evropské unie a toho lepšího západního světa. A na druhou stranu Ukrajinci mohou strašně ztratit, co se týče hlavně lidských zdrojů. I když Rusové také nemají nevyčerpatelné lidské zdroje, tak ale pořád mají ty lidské zdroje daleko větší, než má Ukrajina, to na jedné straně, a na druhé straně není ochota Ukrajiny, nebo respektive obyvatel Ukrajiny, bojovat za svůj Vaterland, což je docela zajímavé zjištění, protože tady je nám tvrzeno, jak všichni v jednotném šiku, jak v podstatě jsou tam plná odvodová střediska, ani nestíhají odebírat, ale realita je taková, že se uplácí, kde může. Komu by se taky samozřejmě normálnímu chtělo jít do boje a do války, že? Nikdo to, já teda nikoho takového neznám, kdo by měl radost toho, že může být v zákopu s krysami, nechat se tam ohlodávat a mít takzvanou zákopovou sněť, jo, což je velmi nebezpečná nemoc, která se velice rychle rozšiřuje, a vzhledem k tomu, že potom jsou ti vojáci transportováni různě do nemocnic v Evropě, tak to velmi brzy tady budeme mít také. To se máme skutečně na co těšit. Ono nám nestačí ten obrovský nárůst spálové angíny a jiných chorob, budeme tady mít ještě tohleto. Každopádně necháme se překvapit, jak to celé dopadne, ale troufám si tvrdit, že nepřinese výsledky protiofenzíva takové, jak je nám tvrzeno a jaká jsou očekávání. To je můj osobní názor. Když se podíváme na domácí pole, tak samozřejmě nemohu vynechat naprosto tristní ekonomickou situaci a to, co předvádí vrchní elektrikář Stanjura ve smyslu nějaké nápravy, protože jestli tohle je šlapání na brzdu, jestli tohle to skutečně má pomoci zachránit letošní rozpočet, tak to, ať se na mě nikdo nezlobí, ale tomu se já skutečně musím jedině smát, protože
pokud opravdu chce vláda zachránit letošní rozpočet, tak jediné, co může udělat, je tupý škrt na výdajové stránce, ale to okamžitý, neprodlený, který bude do jednoho měsíce vidět. To se neděje, naopak už to vypadá na výjimky pro různé rezorty. No, přátelé, čemu se divit, ono, když je to vládní pětislepenec a jsou tam spolu naprosto nesourodé politické strany, z nichž každá, pokud vůbec má ještě nějaké ideály, tak jsou to ideály naprosto rozdílného charakteru a typu, tak to samozřejmě nemůže dobře dopadnout. Takže se uplácí, jak se může. A samozřejmě, že už je první výsledek vidět například na Ministerstvu práce a sociálních věcí, to znamená Marian Jurečka. Další bude na Ministerstvu zahraničních věcí, protože je potřeba uchlácholit nejmenší a zbytečnou stranu pirátskou. A samozřejmě, že s tím přijde ještě TOP 09, která určitě si něco vymyslí, co bude chtít prosadit. Protože když se podíváte na nejnovější preference těchto politických stran, tak pokud by šly samostatně, tak nemají šanci se dostat do sněmovny. Jediná strana, která z vládního pětislepence vyjma ODS tu šanci má, tak je pirátská strana. A co se stalo dalšího zajímavého, je to, že SPD poprvé v historii přeskočila ODS. Přeskočila ji o 1%. A co se týče lidí, kteří by byli ochotní volit SPD, tak tam dokonce je to někde mezi 5 a 7% body. Takže lidé, jinými slovy, kteří doteďka třeba volili ODS, někteří by byli klidně ochotní volit SPD. To je velký vykřičník pro ODS a samozřejmě, že vzhledem k tomu, že vím, jaký jsou tam vlčáci, tak pochybuji o tom, že Stanjura tohleto přežije. Myslím si, že Stanjura je typ ministra, který je zralý na výměnu, ten vůbec v tom rezortu nemá co dělat. Ono, ty ostatní to jsou taky jako klauní, jo? Ale on teda skutečně absolutně nerozumí tomu řemeslu, neví z makroekonomie absolutně nic a to, co ví, tak to jsou věci, které se učí možná i na základní škole, nějaký poučce z odpovědnosti finanční a tak. Neví, prostě nemá vůbec představu o tom, jak funguje stát, jak má vypadat fiskální politika a tak dále. To, že to, přátelé, bude velmi bolet, až k tomu sedne někdo, kdo skutečně té ekonomice rozumí, tak to vám tady můžu podepsat, protože v případě, že by se stalo něco neuvěřitelného, a samozřejmě se to nestane, ale kdybych já měl tu možnost tam teďkon sedět, tak bych ty škrty dělal velmi, velmi razantně a vysvětloval bych těm lidem, proč je potřeba ty škrty udělat. Samozřejmě, že je potřeba také začít přestat sponzorovat partaje, respektive strany, které utrácejí ty peníze naprosto neskutečným způsobem. Takže měli by začít u sebe, měli by začít na těch rezortech, měli by začít u úředníků, bohužel, jinak to prostě nejde udělat, u státních zaměstnanců posléze, je to smutný, ale je to tak. A samozřejmě by měli přestat dávat peníze do země zaslíbené. To je další zpráva, protože Spojené státy americké, které mají největší dluh v historii, stejně jako Česká republika a ostatní státy, protože všechny státy jsou extrémně zadlužené toho západního bloku, tak schválila v kongresu, což mě přijde neuvěřitelné, tak schválila pomoc Ukrajině dalších 44 miliard na přepočet. To je neskutečný, tak oni nemají ani na to, aby dokázali zaplatit vlastní administrativu a vlastní lidi a budou tady válečně podporovat UK. No, to je opravdu krásný. To se nám všem jako moc, moc líbí. Samozřejmě to nadsazuje, já vím, že to je UA. A co dál jako s tímhle tím? Co chtějí jako dál ještě dělat? Když si člověk vezme ty informace, které jsou nám dostávány, tak si to shrňme. Takže Rusové si odpálili Nord Stream, který těžce budovali za těžké desítky, stovky miliard dolarů společně s Němci, aby oni měli snadný odbyt a my jsme měli snadný příjem komodit, jako je ropa. Jo?
Super, takže to si odpálili Rusové, dobře. Potom teda samozřejmě Rusové si teď odpálili tu přehradu, aby si na Krymu připravili obyvatele o vodu, jo, pitnou, a aby si stížili tu obranou část, protože to území oni obklopují. To je krásný. To je opravdu, jako tomu snad může věřit jenom úplný blázen, ale když se podíváte do těch diskusí, tak tomu většina lidí pořád věří. To znamená, věří tomu, že to takhle je. No, tak to mně přijde neskutečný, ale bohužel, přátelé, takhle my tady žijeme. Takže tady vidíte, že ta informační válka, která je vedená velmi jako ostrá, sofistikovaná a řekněme chytrá, smart, tak ale u lidí, kteří mají v hlavě mozek, tak nemůže prostě padnout na úrodnou půdu, protože tohle přece není vůbec možné. Do toho se samozřejmě chystá teď konference ve Vilniusu, Severoatlantické aliance, a následovat bude největší vojenské cvičení v historii Severoatlantické aliance, to znamená od roku 1949, jak už jsem tady xkrát zmínil, a to je náhoda, že to je 22. června, a samozřejmě to nemá nic společného s tím, že by chtěli na Ukrajinu. Když si vezmete, že do toho Rasmussen, bývalý šéf obrany Severoatlantické aliance, prohlásil, že je potřeba, aby vojáci Severoatlantické aliance byli přítomni na Ukrajině, protože dělá zároveň hlavního poradce Volodymyra Zelenského pro vstup do Severoatlantické aliance a do všech evropských struktur, tak to je jenom taková třešnička na dortu. Já si prostě neumím představit, že budou naši vojáci krvácet za zájmy Spojených států amerických proti Ruské federaci na Ukrajině. Ono nestačí, že tam krvácí ty chudáci z obou dvou stran. Je potřeba ještě přilévat olej do ohně? To se ptám. Já si myslím, že ne teda, ale dobře. Je vidět, že neexistuje žádný teď momentálně světový lídr, až na pár výjimek, jako je Viktor Orbán, jako je Donald Trump a tak, kteří by dokázali přimět ty lidi sednout ke kulatému stolu. Jenomže to nemůže být ve chvíli, kdy ten zájem toho západního světa je na tom zničit Ruskou federaci. A když se potom podíváte, o čem já jsem tady hovořil, jako že tady lidé přejí smrt plavci ruskému, kterého sežere žralok a podobně, no tak to už je jenom taková ta hloupost a taková ta kouřová clona, která je kolem. Je to, vypovídá to o tom, jak přemýšlíme, o tom, kam jsme se posunuli, co jsme taky. A je to neuvěřitelně hloupé. Poslední věc, kterou to zakončím, tak je zcela logicky tryzna po 81 letech vypálení Lidic. Já jsem na to natočil zvlášť 30-minutové video, takže kdo jste ho neviděl, tak se na něj podívejte. Je tam kompletní souběh těch událostí, co tomu předcházelo, jak to probíhalo, jak to končilo. A je to obrovské memento pro nás, pro všechny, protože jakmile jednou lidstvo překročilo tu červenou čáru masového průmyslového vyvražďování lidí, tak se k němu kdykoliv může vrátit zpátky. A to, co se děje teďkon, to, čeho jsme svědky, tak to samé bylo ve 30. letech a 20. století a nikdo tomu nevěřil. Všichni si mysleli ve většině případů, že je to v pohodě. A ono to není v pohodě. Ta situace je kritická, znamená hodnotící, a mělo by se s tím něco začít dělat. Bohužel, vůle těchto šílenců je bojovat, jsou války chtiví a nemají představu, jaké to bude mít dopady. Vážení přátelé, já se budu těšit na plodnou diskuzi. Já vám přeji, ať máte krásný zbytek víkendu, ať se vám všem moc daří a brzy zase